jako přišlo mi těch balíčků víc, ale teď vám ukážu jen jeden. Takže tyhle jdou stranou a tenhle balík je nekoňácký. Videjko je pravděpodobně jenom IGTV. Chtěla jsem to sice natáčet na telefon, ale zrovna jsem chtěla natáčet i rozbalování toho jiného balíku, takže jsem si řekla, že to natočím na zrcadlovku a že to sestříhám a že to tam prostě mrsknu na ten Instagram. Já jsem s těma nůžkama nebezpečná. Tenhle balík je z Ecutex shopu. No. Další, ano. Já jsem na tom obchodě závislá prostě. Já ty lidi tam prostě miluju. Budeme si ho rozbalit. Připomínám 5% slevu na nákup na Ecutex shopu Nela 5 s velkýma písmenama pro získání 5% slevy. A opět cítím tu nádhernou vůni, jako pokaždý, když mi přijde balík z Ecutex shopu. To je prostě specifická vůně, kterou cítíte jenom z těchto balíků. U žádného jiného e-shopu jsem tuhle vůni necítila ještě. Hromada výstuže, jak má být. Oj, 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 ne! To si děláte srandu. Já se z nich zblázním. Mně přišlo takových věcí. Já jsem si objednala jednu jedinou věc z toho, a paní, s kterou komunikuju, mi řekla, ať si ještě vyberu masky proti hmyzu, protože mají teďka výprodej a mně se navíc jedna maska ztratila pro Kiru. Tak jsem si jednu vybrala a dvě různý. Ale to není všechno. Pamlsky pro psy. Úžasný. Nevím, co na to mám říct. Takže to bude pro naše psy, škoda, že ještě svýho vlastního psa nemám. Takže jedny pamlsky, pak tady, co to je? To byl nějaký sušený maso. Dvakrát, nádhera. To bude se ségra koukat. Dál, tu máme jablečné a mrkvové pamlsky pro moje koníky. Takže dvakrát tyhle pamlsky. Tak. Chápete to prostě? Já si prostě objednám jednu věc a k tomu mě přijde hromada dalších. Já ten e-shop prostě miluju. Takže až dokoukáte tohle video, tak jako nabíhejte na ten e-shop a nakupujte. A využijte slevu. Ještě do toho takhle vkročím, co jsem se bavila s tou paní, s kterou komunikuju, tak bude soutěž o boží ceny. Takže určitě sledujte Ecutex shop na Instagramu a bude další soutěž. Tak já do toho teďka takhle vkročím a chtěla bych vám říct, ať sledujete můj Instagram Nekvitý, ať vám neuniknou žádný informace o soutěži a vyčkávejte, během následujících pár dní vyjde soutěž a tam budou všechny informace sděleny. Tohleto je pro kočky. Kočky máme tři, takže ty to rozhodně oceněj. Chicken. Kuřecí. Kuřecí nějaká paštika nebo nějaký takovýhle něco takovýho. Další pro kočky. Tenhle e-shop má snad úplně všechno, co může mít. Psy, kočky, prostě pro všechny. Tak tady je paštika. Fakt na tom e-shopu je úplně všechno. Nějaká taky kuřecí. Ne paštika, tohle je kapsička. Kapsička. Další věc. Oh, surprise. Surprise. Takže něco jako surprise, jako překvapení. A soup je polivka, takže polévkové překvapení. Tak to je zajímavý. To se naše kočky budou mít. A další, ježiš, to je krása. For the jelly loving cat. S tím, s krocanem. Takže hromada věcí pro psy, kočky a pamlsky pro koně. Tak. Ježiši, ty jsou roztomilý. Přišly mi dva kapesní repelenty. Tohle prostě je všechno velký překvapení pro mě, jo. Hmyz začíná lítat a
občas sebou nechcete prostě tahat velký repelent. Takže kapesní repelenty úplně boží a navíc jsou nádherný jako. Pak tady mám jednu takovou věc, která se mi hrozně líbila na e-shopu, ale dozvěděla jsem se, že už ji nevyrábějí. Že už pro výrobce ji nemá. Takže to tady moc recenzovat nebudu, protože už to nejspíš neseženete. Ale mě to hrozně zajímalo. A je to houbička s kartáčem na mytí. Což mě to hrozně zaujalo, jo. Vy si namočíte tohleto celý do kyblíku s nějakým šampónem a vodou. A jak toho koně drbete, tak vlastně ho mejdlíte. A to je prostě úplně boží. Takže rapid scrub, to vypadá božsky. Tak na to se těším. A asi přejdeme k těm důležitým... Ještě to na ten... To jsem v životě neměla u koní a hrozně se mi to líbí, takže... Tyjo, to si koně pochutná. Já si myslím, že to jim bude chutnat mega. Na to jsem zvědavá. Třeba taky ochutnám, že jo? Tak. K těm hlavním věcem. Sloupneme cedulku, ať to není vidět. Máme tu dvě masky pro koně. Jak jsem říkala, chtěla jsem jednu, ale poslali mě dvě. A tahle je teda hodně zajímavá. Střásně má, ta vypadá dobře. A kluci, která masku má, Kyra ji ztratila. A já jsem pro Kyrču chtěla masku novou. A tak máme rovnou dvě. Takže uvidíme. Vypadají obě hodně dobře. A na tyhle dvě masky se můžete těšit na recenzi. Mohli bychom udělat nějaké porovnávání třeba po týdnu používání v létě. Takže to je na léto, až bude pořádný hmyz, bude recenze, jo? Pozor na to. A věc, kterou jsem si objednala já, protože jsem sehnala nedávno transportní kamaše a pak jsem objevila na Ecutex shopu, že mají poslední kusy právě těchto těch... Já to vytáhnu. Dek. Jelikož je Kyrča děsná cítě na mouchy a na tyhle ty je většině poštípaná, tak jsem se rozhodla, že jí pořídím síťovku. A právě že, jak jsem sehnala ty kamaše transportní, tak přesně v této barvě se srdíčkama. Takže k tomu máme teďka i tuhle deku, síťovku teda. Je nádherná a dokonalá. A Kyrča prostě bude v létě krasavice, no, ještě s maskama krásnýma. Takže tak, boží. Teď přemýšlím, jestli to video nedám na YouTube. Já jsem to původně nechtěla vůbec natáčet a chtěla jsem udělat jenom fotku, jak mi ty věci přišly, ale jelikož jsem měla vytažený foťák, tak jsem si řekla, že udělám IGTV, ale asi to dám možná na to, na YouTube, nebo to můžu přidat i na Instagram, i na YouTube, protože některý, co jsou na YouTube, nemají Instagram a některý, co jsou na Instagramu, nemají YouTube. To je dobrý nápad. Můžete teda očekávat video z jarní očisty, protože mi z tohohle e-shopu přijde ještě kosmetika od jedné značky, která není tak známá, takže na to bych ráda udělala samostatné video s tímhletím, i když se to už nevyrábí, ale hrozně mě to zajímá, jak to bude fungovat. A na léto se můžete těšit, že tam budou tyhle věci, masky, síťovka, a tyhle ty boží, a tenhle ten je, bože, ten je roztomilý. Oni jsou tak roztomilý oba dva, jo. Strašně moc děkuju Ecutex shopu. Já nevím, co na to říct, prostě si objednám tohle a přijde mi toho hromada. Miluju to. Takže teď hned běžte na Ecutex shop a běžte si něco objednat. Mají teďka výprodej na právě masky za opravdu symbolickou cenu a ještě když k tomu přidáte můj slevový kód, tak to bude boží. Můžete určitě očekávat recenzi na tohle a pak video z očisty. Takže vám děkuju za zhlédnutí a nabíhejte na ten Ecutex shop a kupujte. Tak jo, díky za zhlédnutí a mějte se hezky, ahoj!